Od okamžiku, kdy se vedení školy a učitelé základní školy na Výsluní dozvěděli, že se děti mohou vrátit do školních lavic, začali přemýšlet, jak jim nástup do školy zpříjemnit. Asi každému je jasné, že budou zažívat určitý emocionální šok, protože dlouhá doba byla, kdy se do školy nedocházelo a najednou se vrací do podmínek, které jsou naprosto jiné. Budou v jiných kolektivech, povedou je jiní učitelé, budou mít jiný organizační režim ve škole. Aby děti návrat do neobvyklých podmínek nevylekal, ale naopak je potěšil, natočili učitelé s vybranými dětmi instruktážní video. Školáci se v něm dozví, co mohou po čtvrt roce nejen ve třídách očekávat. Pozvali jsme si vzorek paní učitelku, pana učitele, děti, které jsou vesměs jejich děti. Děti byly naprosto nadšené, spolupracovali jako dokonalí herci, takže se nám na první dobrou vždycky záběry podařily. A tak poněkud popletený školní rok může na svém konci nakrátko znovu začít. Uvidíme se v pondělí 25. května a už se na vás moc těšíme.